Nezdanitelné části základu daně využívají fyzické osoby k minimalizaci svého daňového základu a tím i k minimalizaci daňové povinnosti. Pokud má poplatník ztrátu a má záporný základ daně, nemůže tyto nezdanitelné části základu daně uplatňovat. V roce 2020 je možné využít několik typů nezdanitelných částí základu daně. Mezi ně patří bezúplatná plnění, úroky z úvěru, odborové příspěvky, penzijní a životní pojištění. Aby mohl poplatník uplatnit jako nezdanitelnou část základu daně bezúplatná plnění, je nutné splnit minimální hodnotu tohoto plnění. Tato částka je nejméně 1000 korun. Maximálně můžeme snížit takto základ daně o 15%. Další nezdanitelnou částí jsou úroky z hypotečního úvěru. Tady můžeme odečíst maximálně 300 000 korun. Podmínkou je, že tady tato částka musí být zaplacena. Poplatník, zaměstnanec, který má dílčí základ daně ze závislé činnosti, může ke snížení svého základu daně využít zaplacené odborové příspěvky. Maximálně si takto může snížit svůj základ daně o 1,5%. K dalším nezdanitelným částem patří příspěvek na penzijní pojištění. Aby bylo možné zaplacené příspěvky uplatnit, je nutné pojistné zaplatit a dále si správně nastavit parametry pojistné smlouvy. K ním patří výplata pojistného plnění v 60 letech věku poplatníka a později a zároveň doba trvání smlouvy nejméně 60 měsíců. Poslední využívaný odpočet je pojistné na soukromé životní pojištění. Také zde platí podmínka 60 let věku a doby trvání smlouvy nejméně 60 měsíců. Maximálně si takto můžeme snížit základ daně o 24 000 korun. Kromě těchto nezdanitelných částí základu daně využívají poplatníci ke snížení svého základu položky odčitatelné od základu daně.